Dámy a pánové, máme tady další video na hru Shakes and Fidget, doufám, že všechno půjde podle plánu, takže nějak tak. Jinak, asi před minutou jsem splachoval na 28, jakoby dělal jsem video, jenom ze splachování a stunování pana Perníčka. No a to splachování se mi nenahrál, což mi brutálně našvrlo na světě 28 na speedem. Takže, jo, našvalo to dost, ale hodně, ale mega hodně, takže teď nahodím nějaké lehtvary a vrhneme se nahoru jako normálně, ale dneska, musím vám ukázat jednu mega věc, dámy a pánové. Padl mi výroděs. A jakože většina lidí by zase řekl, že to je úplná sračka, ale je od top stovky mozdičcích. Což znamená, že se mi nějak přes noc povedlo být top stovce a nějak zázračně nepadnul. Ty tady jsou, kouhne se, tady jsem já, jo, a tady. 358, 360, 320 jednička. OK. 370 level a je 169 na serveru. To je hodně brutální. Takže OK, nemáme si tady nejdřív útok nejlepšíma mazlíčkama. Musíme vyhrát, ale. Jenom jednou se jsme zatím prohráli, ale tohle nevypadá vůbec dobře. Nedej kryt teď, sakra. Tak jo, tak náš třetí to nedá určitě, protože on prostě nemá hápka proti tomu. Ne, teď si koukněte na to, Jakože už je to vyšší level, ale tak jsme nedali. To jsme vůbec nedali a nelíbí se mi to vůbec. Půlní Leviant už na 40%, to je tak dobrý. No jak jsme tady na tom, tady je Pažorost, tady je Ohní Bazilíšek. No ale asi bych zkusil, věš, protože já prostě chci, aby padl konečně nějaký dobrý epic na mě, abych mohl nasadit tady to lejno. Takže Little Chon. Jako, že moc mu nebereme, jdeme takových, ještě dáme dva pokusy, nějak tady na to stěný. Mě nejvíc zajímá tady ten Ohnivý Bazilíšek. Takže, jo. To je prostě pokus, Tak to je asi na hodně dlouho. Jediný pokus tady, poslední. OK. To vím, že nemá cenu, ale to vím, protože na zobrazení nemáme pořádný líky vlastně. Očarovaný jsme, ale líky prostě nemáme, hele. Tady konce je nějaký. No, vrem se na živo zdavu. Čau. Dámy a pánové, jsme na Peligerátu na S20. 20, ne, 14, trošku jsem se spát. Dámy a pánové, dneska to by z questu padlo tady to úplně mega věc. Takhle, není říkám, že to je mega věc, ale v tu dobu tak byl rukavice můj nejhorší item. Takže byl jsem za to hodně rád. Takže jo, nějak tak. A máme tady dokonce dva drahokamy na tady ty potvory, jakoby dva na sílu, ale bohužel mi musel padnout. Žabí, jak se jmenuje žabí, co to je, žabí, chňapající šelva na tyči. Bohužel, no, takže nějak tak jsem nemohl prostě to. Tady masička ani se nemá zkoušet, protože mi tady prostě nebaví, já tady ani pomalu nehraju, protože mě prostě nebaví, nudí mě. Děsí už nějaká, bychom mohli jakože hodně mu ubrat. Taký pěkný pokus. To vůbec nebylo špatný, to vůbec nebylo špatný, bylo hodně dobrý. Jinak, tady je kdo. Bezbožný, mě to nedáváme vůbec. Ben Utrhovalec a Zazvrhlá Slepišice. OK. Tady se to nějak trochu buglo. Tady už jsme u Shreka. Zkusíme Shreka na free pokus. Jo, vidíte, jak je to těžký, to je úplně mega. Já bych možná bych... Takhle, myslím si, jo. Jakože já bych to úplně na pravou míru. Bych se mohl zkusit toho Ben Utrhovalce. Ježišmarja, jaká tam je ale šance, mega šance. Wow, to je skoro úplně, že to je mega těsný. Já už vím, že mám problém. Teď jsem si to všim. Dámy a pánové. Já furt říkám, dámy a pánové, to zní, stejně na mě koukají jenom pánové, takže to je úplně jedno. Koukněte se, co tady všechno můžeme ještě očarovat, jo. Jo, na všechno jsem zapomněl, takový mentál jsem. Jo, takže tady Ben Utrhoval, co dáme do... Co nejvíc úplně vyklikáme, ne? 3 mega, wow. Mega smutný, protože takový Pen utrhoval, co jsem vůbec nečekal, nikoho takového sundáme dneska. To jsme musím uložit, to je jako i důležitý souboj, dost hodně důležitý souboj. No a co jsme dostali za item, to bylo nějaký úplně hovno. No. Vidíte sami, ne? Jakože je to asi lepší než nic. Ale prostě je to bez slotu. Ale já si můžu už spláhnout, to je docela dobrý na tom náhodou. A tady je Honza Smluvař a na toho se můžu vyprdnout, protože to už prostě nemám šanci. Ale zkusím ho, abych nebyl srap. Tak, tady ta šance už je úplně minimální. Nějaký, ježiš, já vím, že bych ho mohli sunat, protože jsou lidi... Viděl jsem videa, kde týpek s levelem 312 zavara snad na... Co to je? Jak je ten svět? Ázie? Je to Ázie? Nebo co to je?
Indie, svět Indie 1, protože tam nemáme světu, tak ho sundal v takovém levelu. A bylo to úplně epický, na to někde video, jenom s hudbou, takový to pitomní video, ale je to celkem zajímavý. Zkus někdo najít, a to nikam nebudu dávat, ale ok. To je brutálně škýva. Ještě zkusím možná stěný, poslední dva pokusy. Nebo ne, dám jenom jeden, protože wow, tak jo, kvůli tomu teď do toho dám ještě jeden pokus. Ok, tak nic, čau. Dámy a pánové, jsme na M-kovým a dneska tady na bez strany, hej, teď jsme úplně, všechno je sranda, tady sundáme pana Perníčka. Jako vám to říkám na rovinu, ježiš, můj jeden z prvních ohozených okřídleňáků, 3, 2, 1. To udělá úplně stejný zvuk, když piju normální Erik. Co je to za zlodějinu? To mě brutálně zklamalo. Ok, dneska tady sundáme toho tolik, co jsem o týhle postavě nikdy nestunil, takže jako prvního rytíře černé lepky. Předám si, že tady dám takových do 50, byste to mohli dát. Právě jsem měl naše chutě stačit speciální video, by to nebyl jenom M-ko. Ale, ok, tak bez krytu to nedáme ani za nic, frér. Wow, wow, wow. Tohle je padlo hodně dobře, tam na pokus. Já, že nemáme hodně drahý staty, to jsem taky nechci úplně vylepšovat, jakože. Prostě tady to chci sunat, tady toho frajera. Tak jo, necháme si pár, co chcete vidět, jak ho sundám potom. Ale je jasný, že bychom, není máme šanci. Většina lidí ho sundává takové 155, ale jakoby M-ko nemá úplně lepší staty, co jsem bym nalhával. Teď kryt, ale mega kryt. Přežij, sakra. Tohle není úplně lehký, jakože kámo. To je vůbec není lehký. Jako ono mělo by to být lehký, ale ani. Sakra. On na krytem zase to můžeme vykadit, protože mu prostě nedáme. Menže já mám vůbec žádný kryty! Ježišmarja, co se děje, protože mě zajímá. To mě teď zajímá. Tady hodně mám zase nějaký divný quest, třeba tady ten. No a teď se mě zajímá. 26%, tak to není tak špatný, takhle to hodíme do intky něco málo. No, co jsme se moc nevylepšili, jakože. Vůbec jsme se nevylepšili. Tak by to hodím do síly něco málo, no. Stejně to nedáme. Ježiš, já budu tak smutný, když to nedáme. Zkusíme tady pokus na tohle fréra. Stivý vampír. Wow, wow, super. Padl nám pěkný item, dost pěkný item, takže klik. Ne, nedám to level. Tak mě být, to bych asi hned bral, ne. Teď to máme na výdrž, takže jdem zase s jedným intku. Tady máme 177 drahokam, tady, wow, 214. Já se sem přesně hodím. No a tady to je co? Tady to je na výdrž, takže to dáme asi Markovi. Ten má na intku. Ten má pomalu snad lepší než já. No a tady ten je na intku, takže to zkusíme pláchnout. Spadne na obratku a výdrž, to jsem přesně potřeboval. Jako nejdus. No a obratka a sakra, to je horší. Ok, tak sakra. Ok, hele. Tak já jsem zatím jsem spokojený, jako se, zatím je to nějaké, jakože OK, beru to, by se dalo říct. Takže, tady je kdo. Noční gůl, to už nedám, si myslím. Ten okřídňák jsem se tak dlouho šetřil, takže doufám, že to bude stát za to. A teď hodně vem, ne. Vem pár krytů ještě, ježiš, kolik jsi to dalo krytů. Wow, ok, to mě docela jakože wow, úplně, že jak se říká wow. Kolik máme šanci? 30%, to mi dalo asi o 3% víc, to štěstí. To je hrozně málo dodává, ježiš, hned první rána kryt, to je tak na nic, když dáte, to je první ráno kryt. To je úplně o ničem prostě. No. Jako je přinačně něco, to zase ne, že ne, ale a teď musíš přežít a hodit mega kryt. Teď kryt, sakra, sakra, sakra. Posledních 11 pokusů. Ježiš, padni, mě už to tomu nebaví, zkusíme tady, tady pana Perníčka. Jsou špatně, takhle, oni nejsou špatně vylepšení, jsou málo vylepšení, to je rozdíl. Tady to je hodně, hodně, hodně dobrá šance na to. Wow. Ježiš, teď jenom, wow. Tady už je to vážně hodně těsný, jakože. Já jsem mluvil, že na až 4, co jsem osunul ve 162 s varem. Což mi, ale to zase jsem měl bez okřídleňáku. OK, tak tady to vypadá jako docela velký problém, jako. Co se budeme nalhávat? Přežij, prosím tě. To je tak mega těsný, vždycky, úplně ofous. Teď krytni. Teď, nedej krytni. Krytni už! A teď krytni. Super.
mě tady nutíte doma dobít houby, abych to tady proklikala. Ale já prostě tady to, co jsem si řekl, tak já to sundám. Protože jako ty, když tady klikám ty houby zbytečně, tak budu mega nasraný. Je, dobrý, ten kryt nebyl špatný. Teď kryt. Ještě jeden. A teď kryt. A přežij. To je zatrest, tady co mám nalávat. To je prostě zatrest. Tady hodíme něco takhle, dáme to všem do síly. No. Že já se vůbec snažím, že já se vůbec snažím. Tak jo. Na koho mám teď největší šanci? Tady dáme furt trtí řečený lepky, to prostě si zabít. Zabít! Jako nitus! No a teď krytni. Teď nedávej žádný hit, krytni. Super. Přežij a krytni. Přežij. A hitni, dobře. To je moje zatrest. To se mnou lávat, prostě to je tak hrozná hra. Já, jestli tady ho nedám na těch 100, do těch 150 UPK, končím s shakem, bez prdala. Ty vole. To je brutální zatrest, poslední pokusy, pak můžu postavu klidně. No a krytni. Ne, přežij, krytni. Jo, dobrý, krytni ještě jednou. Teď jde nedávaj kryt hlavně. Hop, sedej to. Já jsem mega spokojený, dámy a pánové. Tak jo, teď co je lepší, to bude hodně těžké. Hodně těžké říct, co bude lepší. Já si myslím, že tady je to furt lepší, protože tady není slot. Ale tady ten padák mám už hodně starý. Takže, tady to je na kouzelníka, takže to je asi jasný, takže to půjde na kouzelníka. Tady mám nějakou tu papájovou gvíneu, nebo jak se to jmenuje. To je snad pomalu lepší, tam ne, není lepší. To nám dodá, to mám na horší tu brnění, takže to chceme. Nedalo se to náhodou spláchnout, ježišmarja, teď se asi budu chtít zabít. Ok, zkusme tady jedno pokusy na perníčka, potom se asi kašlu. To je hrozně těžký ten perníček, zase mám nalávat, hele. To je hrozný šulin. Jo. Dáme ještě nějaký dva pokusy. Kdybych to sunal, tak by... Tej vole. Hej, dám do 40 hub klidně. Wow, to je, ježi, quest jsme dali, tak jo, a teď něco dobrýho nám dej. Postavám, teď máme si, můžeme se to možná kliknout, nějakou tedy stat. Ale by to snad všechno hodil do síly. No, protože prostě tu sílu teď potřebujeme. Já si myslím, že nám z toho, jakoby, pomůže víc nám ta síla na, jakoby, redukční statu, než ta síla, než to dávat do intky. Tak jo. Ještě tři pokusy a kašlu na to. Tak tohle dáme teď. Teď to dáme, koukajte se na to. Teď to dáme. Krytni. Přežij, krytni, přežij, ale mě návěj kryt takhle, a teď krytni. Tak jo, Marek ještě není důležitý, je důležitá Kunigunda. Já nevezmu víc než 6 mega. A je blbo, úplně na nic. Ty vole, já chci sunat, ale brutálně, do 40 hůbka šlu na to aj. 6 mega, tady je šance, ty vole, nedá kryt. To je šulin. Takový štěstí musí mít. Má 2589 štěstí. Krytni, teď mega. Ne, nemůžu dát nikdy kryt. Poslední tři pokusy, já na to kašlu. Už teď už jsem mega nasranej, co jsem měl lávat. Kurňa. Tak dobrý pokusy už byly. Tak a poslední pokus. Wow. Tak to si necháme, protože to chci vidět, tak to nedáváme. Jsem tak mega. Tut. Vy víte. Krytni ještě jednou. Jo, super, přežij. Krytni. Jo. Tohle vypadá mega. Mega nadějně. Dámy a pánové, je to musíme dát, prosím, Kunigundu. Ej, Chicken Master. Chicken Master. Prosím, Chicken Master. Krytu, aspoň. Ty nemáš žádný štěstí, nebo co? Máš větší štěstí, jak náha, tak krytu. To nechci ani vidět. Krytni. Přežij. Krytni. Hrný, přežij. Prostě nedávej kryt perničku. Já si po tebe dojdu. Tak tady to je šance, ale to nedáme stejně. Krytni, už to nedáme. Jsme museli víc krytovat ze začátku. Tak jo, poslední pokus. Teď můžeme přežít, ty musíš dát mega kryt. Čau, nashle. Naschle! Pizmrdy. Dámy a pánové, na ferovku. Nikdy jsem nebyl takhle na svém shakeovi. Měl jsem tady 69, myslím. Mám 40. A jediný, co jsem sundal, byl tady ten šulin. A tady jeden šulin.
Já se na to můžu vysrat, na toho šikáru mazat účet, hej. Nebo ne, uděláme to ještě útok s mazlíčkama, no, super. Ježiš, to jsem to udělal, pozmo, ty jsi takový mental. Já jsem ho chtěl sundat v tom levelu 160, takový do levelu 162, aby takový jakoby rekord. Teď už to nedám, no, přesunul jsem se další postavu, jsem brutálně nasraný, takže čau. Mko nás mírně zklamal, ale pasmáska má ještě víc, protože posledních 10 rokamů byly sami na jintku. Já se na to můžu vysvět, koukněte se na to, 150, uvodli se docela velký, jakože zrovna. 131 je nejmenší, tak to se nám bude hodit. Tady hodíme tady místo výdrže, protože i výdrže k ničemu. No a můžeme se tady si jednou kliknout, bestii tu nedáváme, protože to jsme nedávno dali pozemko. A tady už to strašně roky, jakože docela jde dolů. No. Jenom prostě nikdo nedá víc jak 3 ty. Kromě Berta, ale ty zase má tak malý, že to stojí pes za hovno. No. A já nevezmu skoro nic. No, teď už nedám druhý hit. Super. Hele, já se na to mají můžu vysvědět, tady taky dáme útok s mazíčkama, no a kašlu na to. Už tady myslím, že točíme docela dlouho, takže... No prostě mě to brutálně zklamalo, jsem lávat, ale zase takhle. Sundali jsme tam, jak se jmenoval ten Robinson. Byl to Robinson? Ten v tom 13. patru? Byl to Robinson? Hej, počkej, byl to Robinson? Byl to Robinson? Hej, byl to Robinson, hej, teď bez srandy. Byl to Robinson? Napišem komentář, protože vůbec nemotuju. Teď vlastně já se na tohle video si koukám a říkám si, že jsem dement. To je asi docela velká šance, co? No, tady mám taky dva okřiňáky, ty se tady už češím na ně. Tady ten okřiňák je bez srandy z levelu 40, jo? A já furt mám. Tak jo, jdem další postavu, čau. Ti nezbedu. Oh, už nám tady kliká level Mines Questu, což není špatné. Level 141, tady to jde docela pomalu, ale aspoň, že tady, aspoň, že jsem měl tady tohle, tady mám jako select tvary. Já myslím, že jsme si mohli jednou za nějaký ten rok nahodit to pořádný lektvary. Tím přece nemůžeme dělat moc nic špatného, ale byli tady, vyplatilo se to, vyplatilo se to určitě. Tady, no, ok, to už jsem si klikal, mazíčky, I'm your nightmare. Pitoma. Jak se to jmenuje, co to znamená nightmare, to by vypadlo z hlavy. Je noční můra, tak jo, takže pitoma noční můra. A protože tady jsme mágové, tak tady bychom měli odozřív sumnat tady toho pitlíka. Já nedávidím, úplně nenávidím strašidlo, jo. Ty potom jsou strašně easy, ale prostě strašidlo je mega těžký. Jak já ho nenávidím, prostě strašidlo je satan. No, mu nic nebereme, vůbec nic, prostě, jak satani. Hoj, ten kryt byl špatný. Takový kryt bys nepotřeboval na tom druhém satanovi. To by to chtělo prostě nějaký dobrý item na propláhnutí. Vlastně tady, tady můžete vidět, že jsme splachovali, ano? Jo? Tady? Bohužel. Ale něco dobrýho nám hoď, válečník a jintka, tak to přesně chceme, to vím, že je horší. Síla. Zkusíme ještě tady ten item. Síla. Štěstí na průzkumníka, taky bude asi horší, co? Obratnost tady má, to je hrozný. Já to říkám, že furt hraju už, já to říkám. OK. Takže to je pán poslední pokus tady. Já prostě si tak dlouho šetřím úplně, pak všechny prokýkám úplně nesmyslným videu. Jsem úplně mentál, co? Teď musíš dát dva kryty. Teď kryt, jak končíme. OK, super, čau. Já dám ještě jeden pokus, aby to bylo takový pěkný číslo 105 hub. Protože vždycky říkám, že abych to zaokrouhlil, dávám pěkný čísla a takhle. Jsem prostě úplně mentál, to tam vidíte? Jo? Vyplatilo se mi to, co? Vyplatilo se mi to, co? Můžeme dokonce dostažit. Ty tam padnou hubky, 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 hubky. Hubky, hubky. Sakra, ale tak kouzelky nejsou úplně špatný. Já bych se na to došel na další postavu, než to nějak rozbiju, protože to je úplně marný. Dámy a pánové, na USR síce, to tady docela znám jakože vážně na šéfa, co jsem nalhávat. Tady to prostě jakože vážně ta postava mě baví hrát, protože přece jenom jsem mega dobrý psychom, tady mega dobrý drávkami. Už to tady nějak jakože lepím to střepy, že tady roztočit. Proč jsem prostě takový chill, jo, prostě přijdu a odpočinu si, sakra, teď jsem neviděl, co mi tam padlo. Šestí určitě nechci, to on se mi prostě nepotřebuju. Ale můžeme tady nahodit aspoň nějaký lektvar, by jsme mohli, aby to vypadalo, že jsme online. Protože většinou tady lidi, tady se kouknete, tak tento nemá lektvar, tak prostě není online. A tady prostě skoro vlastně zaštít nikdo není. To jsem byl já vlastně. Tady prostě nikdo není online, co se budeme nalávat, ano, nikdo, nikdo, tady nevidím nikoho. Prostě tady nikdo není online, ale lidi, je to bída, ale já to vím. Já tomu rozumím. Prostě nikdo tady není ani Hobbit,
Takže zkusme ty útok na ně. Teď se furt útočíme jako člověka v cechu. Tady toho The Last. Jo, The Last Flower, ale on má jakoby houbař, to je. Problém. Já si problém, co se budeme nalávat. On má prostě hrozně moc hub a má hlavně drako, prostě má, takhle, vidíte to, ne? Je prostě houbař, no a vidíte to? On má prostě, je to sračka, no, se budeme nalávat. Takhle easily ho dávám, jo. Veš tam ten černý drakan furt. Wow, já jsem, neříkám, že rekord, jo, to vůbec nechci říkat, ale myslím si, že mít level 49 a dát černý drakan vůbec není špatný. Jinak dámy a pánové, já už se s vámi asi loučím, doufám, že se vám to líbilo, takže nezapomeňte like. No a já vám řeknu jednu věc. Čau.